Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u pokračování mé walkthrough série na hru Starship Troopers z roku 2005. Inu, ty předešlé levely jsem si prošel během livestreamu, ale jelikož nyní prostě nemám čas další uspořádat, protože mám trošku jiné starosti, například pořádání Party Games Army 3 a několik prostě dalších věcí, tak jsem se rozhodl, že dnešní 7. level, který tady asi stihnu projít během tohoto videa, prostě nahraju jako klasické video, protože přece jenom s tím není tolik práce jako s organizováním celého streamu. Takže budu prostě pokračovat tam, kde jsem předtím skončil. Pochopitelně v popisku videa tady máte odkaz na playlist tady s těma videema, abyste se případně mohli podívat na tu sérii od začátku, jak to začalo na těch streamech. No a teďka už teda nicméně jdu pokračovat v té své rozehráté kampani. Dnes nás teda čeká, ano, 7. úroveň, 2 mosty. Takže jako obvykle budu to hrát na obtížnost normální a uvidíme, co nás tam bude čekat. Now we're finally on the move across the planet. Highways are beginning to open up for transportation, but as ever the bugs are trying to spike our plans. Troopers are waiting to secure 2 link bridges on the main mountain highway. There's been stiff resistance, and now the bugs have brought up plasma batteries. Mobile infantry are about to rush the bridges from both ends. Your job will be to lead the troopers from the south side. Tak tady zatím z toho briefingu to vypadá, že by ta mise měla být poměrně snadná, prostě zajistit a propojit ty mosty. Jinak, brouci se brání zuby nechty, wow, oni už mají nechty, pane bože. No, uvidíme, v čem v té misi bude háček, jak si vzpomínám, úplně lehká taky nebyla. Federation forces report operations to refuel the fleet have met with overwhelming success. The next stage in our relentless pursuit of the arachnid menace involves the restoration of supply routes throughout the planet. The first objective is a vital bridge system deep in bug country. Our courageous troops have been fighting throughout the night. As dawn breaks, the Federation needs a hero to spearhead the assault. This is as far as I'm gonna take you. There's plasma bugs around, and I don't intend to wait for the fireworks display. You're getting quite a rep back at Fleet. After your last operation, there's even talk of a Terran medal. Apparently one big shot from PsyOps was overheard singing your praises. Talk about an enigmatic hero! Haha, tak já hrdina, wow. Of course, they don't know the reality. Working with you is dangerous. Ta pilotka o tom ví svíno. Okay, this is it. Glass some ass for me. I need something to brag about with the other stick jockeys. Dusting off. Marauder, don't let your pilot fondle your ego. I require focus and commitment. Okay. We need to clear a path across the bridges. We've lost good men on this already, and I'll be damned if I'm gonna lose any more. Tak. There's an assault squad who've made it through to the main bridge entrance near the valley floor, but they're pinned down by a plasma. Help them out and take them with you. You're gonna need all the help you can get. Tak, snad mi konečně nechám mluvit. Já, my se snad dostali přes všechny kecací pasáže. Aby jsem se tady trošku mohl zpamatovat a taky to sám komentovat. No, trošku silnější oponenta, dobrý. Zbavili jsme se toho. Tam tady můžeme pozbírat nějaký ten gear, trošičku. Wow, ale jich není. No, ty granáty ještě tady spadly. Koukáme vodištěny. Tak. No. Takže co jsem chtěl říct je to, že... Teda... začíná mít reputaci, to je pěkné, to je moc pěkné. V každém případě tady jsem velice rád, že to teďka natáčím formou videa a díky tomu mám naprostou kontrolu. Naprostou kontrolu nad balancem zvuku, protože tahle ta hra to má šílený, hlavně právě v těch cutscenách a v těch přechodech, kde je to strašně nahlas, takže v editaci to tak nějak vyvážím, a už to není dost tak málo. No. Takže, já, co udělám, co jsem si to spma. A taky teda v těch cutscenách jste mohli vidět teda záběry z druhého filmu a tam jste krásně mohli v nich vidět teda, jak on vlastně byl nízkonákladový oproti tomu prvnímu. A že vlastně tam ty zbraně, když střídali, tak ani nedělali vlastně ve svým podstatě nějaký zjednodušený efekt střelby, oni měli jenom, že jo, na těch hlavních ve svým podstatě diody světílka, které jenom blikaly.
Zavtipný. No. Granát. Jo, háze je. Pěkný. Tak. This is the main bridge entrance. I'm gonna send some door codes to your suit. Just stay where you are until the transmit is finished. Ta hra není úplně udělaná na to, aby se komentovala, protože vám neustále do toho kecá ten vedetel nebo někdo jiný. No a co se teda týká balancování těch zvuků, tak samozřejmě já bohužel nemůžu vybalancovat hlasitost těch vojáků proti tomu, co slyším jakoby v té svý helmě, v té vysílačce velitele, takže... Okay, force your way through now, Marauder. On je vždycky mnohem víc nahlas než ty normální zvuky těch vojáků. No, a prostě s tím asi něco udělám. No, ale oni mi vlastně připomněli ty granáty. Na minulém streamu jsem se na ně mohl posvítit. Na minulém streamu jsem zjistil, nebo takhle, stala se mi taková ta věc, která se prostě v životě některých vojáků sem tam stane, jo. A je to takový, dalo by se říct, téměř přelomový moment. Jestli si vzpomínáte, tak v jednu chvíli jsem tam házel granát po těch broukách a ten granát si se mnou začal povídat. A to dokonce ne v mém mateřském jazyku, jakože tady, že jo, mateřský jazyk toho vojáka je angličtina. Ona mě začal mluvit německy. No a jak bych to asi řekl, jako v okamžiku, kdy si s vojákem začnou povídat jeho vlastní granáty, tak je to jistý milník, no. A řekněme, že takový voják by si velice rychle měl zajít na nějaký oddělení psychiatrickému vyšetření, protože jinak to s ním prostě už jde trošku z kopce, no. Uvidíme teda, jestli i tentokrát si se mnou bude chtít můj granát začít povídat. Nebo jestli v každém případě jsem asi vyfasoval nějaký německý granát. Ale musím říct, že mě to jako fakt pobavilo, ale v tu chvíli jsem tehdy v tom minulém streamu, nebo teda jakoby pro vás předchozím videu, že jo, záznamu, fakt jsem nevěděl, jak to mám komentovat, protože to bylo pro mě velmi nečekaná situace. Ale že jsou v té hře takovýhle vtipky, to jsem jim fakt si nepamatoval v minulosti. Možná jsem ty granáty zase tolik nepoužíval. Což je dobrý je používat, oni jsou poměrně efektivní. Tak. Jo, a já už si teďka začínám z minulosti tenhle ten level vybavovat, jak jsem ho hrával. Jo, tady se často chodí tady těmahle koridorama. Jo, už vím. Dobrý, tak ale tady je často uložit, protože hra už mě naučila, že samozřejmě když umřete, tak musíte opakovat celý level, pokud si to sami neuložíte. Takže... vstupujem. Jo. Ještě jsem si neskontroloval, jaký mám u sebe vlastně zbraně. Už by možná pomalu chtělo. Udělat nějaký ten gear check. Tak tady jsou zajímavý tyhle ty skla, to je co zajímavá bariéra. Jsou zavřený dveře, se tam mrknem. O, tyhle robotky už jsme taky viděli. Jinak tady ty vojáci se mě doprovázejí docela, je vidět, že se umí o sebe postarat, takže to je dobře, v mnohých hrách opravdu ty jajíčka dělají víc neplechy než užitku, tady naštěstí se o ně úplně nemusím starat, což je fajn. Tak, jinak, teda co mám u sebe, jasně, klasika, to jsem sebral od nějakého toho padlýho vojáka, brokovnici a raketomet mám u sebe. To zní fajn. Tak jo, postupujeme. A už ty broučky zase slyším. There's some incoming plasma activity. I don't want you exposed on that bridge for long. Oh. Get through as fast as you can. Yeah. Another squad are trying to push through from the other side of the bridge. With luck, you'll meet in the middle. Tyhle ty hnusáci, kde se tady jako najednou vzali? Dobře, tam hodíme granát. Ještě jeden přišel. Fajn. Radši rozlížíme, jestli to byli všichni snad, jo? Protože tyhle ty malý modrý zmrdečci jsou opravdu... zajímavá dňourna. Opravdu úplně nebezpečný ze všech těch broků, snad nejvíc, jako. Když zrovna nemáte v ruce tu brokovnici, tak... jo, zabijí velmi rychle, což už jsme i na tom minulém streamu zjistili. Tak. Snad se mi dneska bude trošku dařit. Jo, ona, přesně o tomhle mluvím, vole. Se na novo otočím a jsem skoro mrtvej, jo. Cvák, vole, asi tu brokovnici možná tady v těch rukou chvíli nechám. Že by vylezli odsaď? Musím dát pozor na to. Tak, co ty další dveře? Jo, otvírej se, ale počkat, já bych si to chtěl ještě projít tady, protože přece jenom teda... to tady trošku chci... prezentovat jako walkthrough.
takže trošku si to tady chci prostě projít. Ale kvůli jednomu broukovi se tam ten granát házet nemusel, ale mám jich dost, takže to nevadí. Tak, a jelikož je to teda walkthrough, tak si zajdeme i sem. Stekal, ale nepomohlo mu to moc. Tak, co pak tady máme? Lékárničku, tak to si vezmeme přece jenom, granáty. Fajn. Snad už na tomhletom, no chci jasně jsem říct se streamu, ale v tomhletom videu nebudu nikoho triggerovat, že nezbírám, nebo spíš nerozbím tam ty bedničky s těma bonusovejma zásobama. Kde? Jsem se na ně nefůjde nemohl trefit. Jo, přesně tyhle ty. Ale minule jsem nevěděl o tom, že se dají rozbít v nich equipment. Teď už to vím, takže snad už nikoho nebude bolet můj styl gameplaye, kde neznám tyto. A ne zase až tak podstatné věci, ale přece jenom ten loot nějaký bonusový se z toho trošku hodí. Tak co máme, máme tady ještě něco. A máme tu něco. Mám víc granátů, už neunosu. Standardní střelivo taky ne. Zase samozřejmě určitě budu říkat omylem munice, ale co se dá dělat. Nebo já budu prostě říkat kulivo. O ano, to je jednoduché, budeme prostě sbírat kulivo a je to. Tady v podstatě tyhle ty zbraně mají téměř stejný zásobníky, jako o stejný kapacitě jako airsoftky, dalo by se říct. Takže ono to není až tak nepřesný. Jej. No já si myslím, měl 150 raný tlačáky jako zásobníky, samozřejmě toční zásobníky jsou na 500 i víš. No a tady ty 160 raný. Uj. To docela. We've got air arms zeroing in on the plasmas. Aha. You're gonna have to find the console for the drawbridge to open it. It's under local control. Tam střílej? Jo, oni jsou tady za tyhle kokoti. A teďka žádný samozřejmě nepřijde, když si tu brokovnic nachystám, co? Klasika, jo. Ještě někde je to? Tam vlastně nemám odstřelovačku. To jsem spadl, jo, to jsem přešel, dobrý. Jo, ty plasmy se dopadá fakt hodně, měl bych si asi... Jo, a už jsou tady hajzlové, kde se tu vzal najednou? Odkud přišel? To si vyřeším takhle. Hodím jeden granát. Jo, tady bych se měl začít krejt. Tady hle, ty plazmy lítá trošku moc, no. Jak jen odstřelovací pušku, tak bych je možná byl schopen zabít, ale... Teď řekněme, mám trošku jiný starosti, tak tady to hoří. Naštěstí těma výbuchama a tak se nedá zničit to, co tady můžete sbírat. Jo, to taky v některých hrách vlastně hrozí, že... A co pak nám to tamhle lozí? Že vlastně, když takhle někde moc házíte výbušní, tak si vlastně můžete rozbít to, co potom, jako by jinak byste mohli sebrat, že jo? Naštěstí tady taková herní mechanika není. Se nemusíte bát. A další granáty. Granátometu. A to je asi všecko. Jo, tady je ten panel. Já co mi říkal, že mám použít. Tak, či to asi uložím. Časté ukládání v této hře se velmi doporučuje. A. Tak, co bude na druhé straně? Nabijem si další dvě rakety, dvě nám chybí. Au. A na druhé straně... No co mě pár věcí bylo, ale víc ty rakety radši plýtvat nebudu. Kdo ví, co tady ještě potkáme. Oj. To bylo. Teď dělali na něco nálet, ale... Že by na ty brouky tam? Asi jo, protože zmizeli, ale neviděl jsem exploze teda. Oh. Tak jo, pokračujem. Myslím, že se musíme dát pozor na ty modrý zmrdy záškodnický. Těmi dveřmi něco je. Kutku. Jo, oni jsou fakt až moc efektivní, tyjo. Snad se dostanu do nějaký situace, kde budu házet tolik granátů, že jeden se mi zase ozve německy. Tolik granáty. Tak oni počkají, zřejmě to tam zvládnou sami. Tak, další kulivo nepotřebuju. Jo, jinak zase tady ve zvukách jsem tam zapraská, bohužel prostě nezjistil jsem, jak to opravit, je to problém hry. Jsem tam prostě ve zvuku praská. No, už jsem rozbil. Tak, ještě tady máme něco skryto, o, ano. Lékárničku, to naštěstí nepotřebuju. A archejtle, výborně, další archejtle se rozhodně hodí. Počkat. Vypadá jak dřevěný, tyhle. Počkej, tady všude jak to je jako kovový, je, že by... Tohle asi nebyl úplně záměr autorů, aby to tak vypadalo, ale mi skoro připadá, že to jakoby je dřevěný, tohleto zábradlí.
Tak jako proč ne, si ze země dovezli nějaký dřevo, aby tady udělali z toho zábradlí, zcela jistě, že? Protože teda žádný stromy jsem na téhle planetě zatím neviděl. Tak jo. Pokračujem. Ale ten se nám tam nějak staknul. No tak jsme ho vysvobodili, jistým způsobem. Jeho utrpení. Jistě trpěl. Tak a za dveřmi se skrývá. Jsme dostali tolik těch granát. Aha. Yep. Jo, oni jsou tady i tyhle hajzlíci. To je jedinej? To tak vypadá. A, počkat, počkat, au, co to bylo? To vypadalo na ty... A já jsem tady, představte si to. To vypadalo na ty modrý hajzly, ale on je asi zapálil tenhle ten Broke, se zbavil za mě. Tak, jo. Ty třetí úrovni... Počkej, ne, dobrý, se mi to zdálo. Ty třetí úrovni se měl obrovský problém ho zabít, tady to snad už bude trošku s nás. Když tam byl větší, tam byl trošku jako silnější. Než tahle standardní verze. Stay nearby and I'll transmit through to your suit. Tak. Keep moving. There's an open area at the end of this tunnel where I hope to get you some reinforcements. No. Sir. Pro komu se to pořešila? Tak. Jo. Snad mají dost. Tak, ale zase pro potřeby walkthrough se tady trošku zdržím, byť myslím, že kuliva mám stále dost. Pak tady máme, ať to trošku teda projdu. O, trošice. Tak, no, tam můžu až potom, se s tou zpátky. Tak. Dobrý, další. Násoby prostě. Okej. Okay. Jsem to docela rozvystřídal, takže docela dobře, se trošku doplním. Tak a pokračujeme v krasu jízdě. Jinak po tom, co jsem si právě před tím minulým streamem z téhle hry pošteloval trošku tu grafiku, tak už myslím vypadá docela dobře, díky všem těm filtrům a grafickým vylepšením přes grafický ovladače, a přitom mi nejdou FPSka pod stovku, což je docela solidní na to, jak moc ten obraz vylepšuju oproti základu. Právě přes grafiku anti-aliasing a přes FXAA. Když jsem si tam prostě nastavil to MSAA, tak bohužel ty FPSka už prostě klesaly po 40 někdy, což už prostě bylo trošku málo. Kdo to je tenhle hajzl, pozor. Tyhle, ten toho vydrží, ale. OK, tak na toho budeme fakt používat něco jiného. Ta Broxna na to není úplně nejlepší, protože nemá dostatečnou průbojnost. Jak už nám hra teda vysvětlila hned v první úrovni, v tutoriálu ve své podstatě. A to bylo jako co za zvuk. Chlapi, a vy za mnou jako nejdete? Taky se mi úplně nelíbí. No to teda. Chtěli by třeba jít se mnou? A víš co? Tak jednu přežil. Dvě přežil. Ne, nepřežil. Já tady hoří nějaký plyn, abych ho nerad možná zapálil. Mohlo být trošku nebezpečný. Barely. Jdou za mnou nebo ne, sakra? Má se to odpálit, aby mohli projít? Asi jo. Aha. O, hrdinové proběhnou tím ohněm. Tak, click save. Pokračujeme v krasojízdě. Aha, ale tam jsou otevřený ale dveře. Jo, tady je to nějaký volný podezřele. Aby tam nebyl nějaký silnější oponent. Dobijeme další granát. Taková vítězná hudba mi tady hraje, jo. A, hele, hajzla. Dobrý. Tak, další kulivo do brokovnice. Aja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 j
Musím začít dát pozor na tyto. Jo, oni tam jsou furt. Doufejme, že mají dost. Tak co pak máme tu? Lékárnu, tu nepotřebuju naštěstí. A je.
se mi docela hodila tyhle ty, ta rychlopalná verze ty karabiny. Když počkat, tohle není karabina, to má pevnou paliku, ne, tahle zbraň. A prostě tyhle ty jejich útoční pušky, nebo co to je. Tak. Další dveře. Radši uložím, když můžu. OK, a ještě tady něco vítá ve vzduchu. Ty co, jestli oni naproti mě nejdou, jakože zatím to vypadá, že nejdou, tak já se tady trošičku předvyčistím, když mi to hra jakože umožňuje. Tak by se dalo celá i souhlasit, ne, už si mě asi všimli. No. Já vždycky zapomínám, že ty granáty tady bouchají na jedna, místo na nula, tyve. Maria, jak ty zbraně tady nemají dostřelaní tu přesnost, tak je strašný tyhle ty hajzly zabít, tyjo. Mám přece jenom to střelovací verzi, ne. Počkej, když je loknu tou raketou. Aha, tak na ty, jo, bere to na tu dálku. Jo, dokonce dvě jsem poslal. Nefěj se? Vlastně to vypadá, že ani ne. Boys up above itching to dish out payback to those bugs. Secure the area and they're yours, Marauder. Okay, say. Aha, počkej, tady je trošku se víc, včetně těch silnějších. A oni se pobijou navzájem, koukám. To vysví v podstatě ani nepotřebuju moc splítvat. A já to jsem ale tý třetí misi neměl. Au. Jau, to mě furt zraňuje. Jo, oni jsou tu dva. Aha, trošku vyšší fire rate. To je pěkný, jak zapaluje vlastní, ale... Takhle přece jenom. Tu hlavu vylepšíme, teda aspoň doufám. Ne, nevypadá, že by mu to nějak extra vadilo. Dostal zásah od vlastního. Ha, jiný to? Tak. Ta hudba je tady nějaká hrozně hlučná, mi přijde teďka. Přehraně. To možná malinko stáhnu, tyve. To zase předtím tolik nehrál a přitom já mám ty voje na 2 bodech z 10. Proti těm ostatním zvukům to zase nějak přeřvává. Tyhle, to je fakt ta hra, po každém levelu mi přijde, že jinak hlasitá. Tyhle, to se potom hodně blbě normalizuje. Zkusíme to brokovnici. Good work. I'm sending in two. Damn, there's something big showing up on my scan. Deal with whatever it is, soldier. Dobře, beru do rukou rodo raketomet. A je, to ten královský brouk. To už jsme potkali v minulé úrovni, ale tam byl nesmrtelný, pokud si dobře pamatuju. A hlavně tam jsme zdrhali před tím atomovým výbuchem. Jo, já už si na něj vzpomínám, on strašně moc vydrží, on tyhle, fakt zabít ho, to je na hrozně dlouho. No a tady tyho křiky taky nepomáhají ničemu. Ok, tak já si tady teďka s dovolením malinko jako projdu, podívám se, jestli tady náhodou někde není nějaký gír. A lékárna, a rachejtle, výborně. Zatím jde po mně a ne po těch mých společnících, řekněme, ve zbraní tady, takže... Dokud tomu tak je to dobrý. Já se tady chci rozhlídnout, protože tady často v té úrovni různě bývá právě schovaný gír na takové situace. Vidíme, jestli to bude platit i tady. Zatím nic. Hroznej. No, chtěl jsem říct doflus, ale to vypadá spíš jako dořev, jo. A? Jo, mám tu rychlopálnou moritu. Ha! Tak, jestli si dobře pamatuju, jo, je zranitelný do těch očí. Akorát, že ono se do nich blbě trefuje, protože k němu musíte být vlastně takhle pokem, aby to šlo ve svým podstatě ho trefit do toho oka, jakoby. Takže jinak právě jako zepředu téměř tam se trefit nejde. Trošku pokropíme.
O, otoč se mi. O, ale to je málo. Out. Já tam se nepotřebuji zabít vlastně raketometem zase, jako pozor, jo. Pane bože, málem mě trefil. Fakt je jediný štěstí, že tu není ten friendly fire. Tak, ještě se tady trošičku porozhlédnu. Tak, ty. Ulivo. Další. Další, to je zajímavý, že vždycky mají zásobníky po 30, ty jo. To je zajímavý, skoro jako by používali dnešní standard. A ne, ty jejich 160 raňáky. Tak. No, takhle kdybych chvíli zůstal. To vidíte, že já na ně prostě musím střílet ty rakety zblízka, on se jinak moc hejbe. Na to, abych ho trefil do toho jediného bodu, kde mu to je co dělá. No, protože mám takový dojem, že opravdu došel i tím raketou. Když tou raketou ho trefím kamkoliv jinam, tak mu to podle mě nic nedělá, jako. No, to podle mě dobrý zásah, ale... Co, zkusíme? Tady vidíte to absolutně nic. No tak jako že z něj vylítám takový ty cucky, když se trefím správně, no. A to bylo zásah. Skoro nemám armor. No, je pěkné, že jeden hlídá tyho perimetr, aby nám něco třeba nešlo dozad, jo. To těm mým kolegům ubližuje, to jim nedělej. Au. A zase. Jau, to začíná hodně štípat. No, vidíte, prostě ze předu. A ani ránu. Jako jinak ty oči, to není tady to oranžový, jo, to je to za nima. Právě, no, ty oči jakoby má z boku. On vlastně nevidí před sebe, protože se takhle jakoby naklání, taková slepice, řekněme. A taky nevidí před sebe. Jsem se ustřelil nějaký kusadlo. Jo, já už jsem ustřelil tam tu jednu část, takže už to nemá tak krytý. Jo, tak. Au. Tak, ale asi za chviličku si půjdu pro nové kulivo. Děkuji, nabijeme si nové rachejtle. Jo, takže v této pozici, tak bych ho mohl trošku nasypat. Tak, ale nechci přitom zraňovat sebe ideálně. Ups. Posledních 10 raket. Vezmeme si nový boxík, jo, tu lékárnu si tady ještě radši nechám. Na horší chvíli. Jde, jo. Amhle. Ale tato brokovnice se zatím ukázala. Takže možná není úplně marná proti němu v tuhle tu chvíli. Znám armor, tyjo. Boss fighty jsou tady fakt jako nezábavný, musím říct. No, vydrží prostě strašně moc, no. A jinak já bych mohl samozřejmě používat tu naváděnou verzi toho raketometu, ale sami víte, jak je to potom nepoužitelný, to už jsme zjistili předtím, jo, jakože. Když já ty rakety takhle na ně navádím, tak oni si ho najdou, ale stejně, když ho prostě netrefí do toho jediného místa, kde je zranitelný, tak je to vlastně k ničemu. Abych jsem si šel zase pro nový náboje. A nevím, jestli se nedá zabít nějak efektivnějš, no. Můžete potom napsat do komentáře, jestli máš nějaký slabý místo, ale si myslím, že jsou to jenom ty oči. Na které vás tak trošku odkazuje i ten hint před tou misí, že jo, jak máte ty bonusy. Poznej svého nepřítele, jinými slovy. A, jsem to na něj docela i. No tak. A, dobrý, už jsem mu ustřelil tu krytku toho oka, dalo by se říct téměř, jo. Dělám pokrok. Sakra. Tak on už na to oko, myslím, nevidí, jakoby dokonce, že to AIčko jakoby na to reaguje. Toho brouka, což je dobře, hele, přednou utíká. Jo, aha, on si pozval kamarády. Online.
A to jsem trošku přehodil, ale efekt svůj měl. A tak předtím. Jo, hoška, to mi přišlo trošku víc. To hodím až tamhle, zhodím. Tak, mám už jenom 3 granáty, tak začnu trošku šetřit. Tak on si povolal kamarády, když zjistil, že mu jde do tuhýho. To je od něj teda milý teda, že tohle umí. Jau. Aha, to ještě má ty kam. Jo, aha, mě došlo úplně do brokovnice, všecko. No, to nepotěší. Yes, I wasn't expecting royals to have established themselves so soon. Damn it. I'm sending 2 squads down to you. One to hold point and one to go with you. Gamma squad has a mechanic on board. Máte tu ještě někdo granáty? A, náboje do Broxny. Super. Tak, nějaký posily. Přilítaj. To se šikne. Ještě trošku dovybavíme. Mám všechno do raketometu, jo? Jo, bychom mohli začít trošku víc plítvat tím pádem. A já začnu trošku víc sypat i po standardních broucích. Je zajímalo, jestli ty rakety teda vůbec něco udělali tomu velkému broukovi. A, granát. Hle, a další. Jo, mi tady pobyli ty moje kolegy. Tu ale hnusáci. A tady je granát. Možná je mezi nimi zase nějaké německé výroby. Zjistíme snad. Hold on. There's no link established with the door. It must be broken. I'll need the mech to sort this out on the ground for you. Co to vypadá? Čekat. Looks like the sim coils are shot. This should take less than a zagaman minute, sir. Nah, to nehytlo ani jednoho. Ah, tam hází granáty. Ujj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 
Jsou to smart granáty. Okay, I'll transmit the codes. Stay nearby, Marauder. Já jsem se chtěl podívat ten panel, protože to skoro vypadalo jak fotka v nízkém rozlišení z nějaký serverovny. Jo, to jsou moje ethernetové kabely vedoucí do nějakého serveru v Benaferovku. Lol. Interference is blocking the scanners. You'll need to push through on your own. No, tohle to jsou, myslím, štosy na harddisky. No, to je klasický ethernetový. Dobrý, no. Proč ne? Já myslím, že musí tam ty dveře zavřít, aby se tenhle mohli otevřít. Jo, tady to se cykluje. Tu, jak je ten level ještě dlouhej. Co, video už má přes 30 minut? Když už kolem 40 koukám. Ano. Jinak, ty jo? Předpokládám, že pro vývojáře ostatních v jejich oboru se museli nějak, jako se jim museli docela smát, protože že jo, asi tak jako typuju, že lidé, co vyvíjeli tuhle tu hru, velice často slyšeli od jejich kolegů z jiných herních vývojářských studií, jakože hej, ty vaše hry stojí za prd, jsou plné bugů, že jo? Měli byste s tím něco dělat. A jako když máte hru, kde zabijíte brouky a je plná brouků, no tak i s těma bugama potom má trošku problém. Počkej, tam je něco opravdu pevnějšího. Jau! To je nebezpečný. Aspoň Fire 8. Tady z toho mám trošku respekt. Co kdyby to buflo, jsem chtěl říct.
Wow. OK. Zase tyhle nebezpečný zmrdečci, tyjo. Teda se tam nahoru vylíst, a. Jo, tady se jako, takhle jako propadl strop a oni si tam udělali tunel, dostali se sem. Úžasný. No, teďka mi zase přijde ta podkladová hudba, že by se dala i zesílit, tyve, to je prostě... napitel. Víc každá ta zbraň je jinak hlasitá, že jo, protože třeba napálenta je daleko méně hlučná než tadlenta. A takže i to se blbě balancuje v té hře, to je prostě naprostý... naprostý horor. Když si trošku chcete vyhrát se zvukem a mít ho vyváženej, tyjo. Blasters, počkej, komu říkají Blasters, to jsou ty modrý malí, nebo jsou to jiní? Tak slyším tady nějaký nepříjemný zvuky. Taky někdo tady jde takhle ten dým přes tu střechu. Tak, tady nic schovanýho zdá se není. Našel jsem ještě nějakou další zbraň od té doby, asi ne. Ale na ty brokovnice mám hodně málo kuliva, tak to si budu šetřit. Tak, ale... třináct raket. Broky, výborně. 40 broků. Jsme se tady. Tyhle ty zvuky. Kdy to přichází? Jdeme dál. Nebudu se tím zdržovat. Nebo že by tam ještě něco bylo nahoře. Nevím. To jsou už ty úrovně, kde prostě bez té svítilny. To je pěkně o ničem. něco slyším na druhé straně a... Ale no tak, nemůžeš uhýbat, když po tobě střílím drahou munici. Což rakety ve svý podstatě jsou munice. Tak doufám. Ale nevím, podle českýho zákonníku, jestli rakety do raketometů se ještě berou jako střelivo nebo munice, ale spíš už bych to typoval na munici. Ujuj. Slyším zvuky. To se mi úplně nelíbí. Tak co se přiletí tady tyhle ty malý zmrdečci modrý? Sir, this one shot to hell. Even I can't fix it. I heard that, Marauder. This gate's stuck. You'll need to find another way around. Těch ethernetových kabelů je to moc, viď, ty nevíš, tady kam zapojit, to chápu. Mi přijde skoro, jako by tu byla nějaká písečná bouře nebo něco, že takový trošku omezený dohled. Mi přijde taková trošku mlha opart, jo. Co pak to slyšíme? Tak na to si nebudeme plýtvat. Broky ani. Mám strach, aby tady se někde nepřihopsali ty modrý zmrdečci. Tady je výtah, tam ještě nechci. Jinak zase tady slyším ty. Kde jsem ho slyšel? Nikde tady jistě byl. A nestřílí po mně, no tak se neprozradí. Dobrý, tak asi se svezeme výtahem. Ty tady hol dole zůstanou svému osudu. Tak, ukládat jako život. No téměř jde o život. Au! Bylo minimálně o vteřiny. Sir! Promrhanýho času. My squad's down, keep going. I'll head back to the pickup point. Good luck! Jsou jako ty dole, co mi to říkali, nebo jiný? Now it looks like it's gonna be a one man show until the final curtain. One man show, jo. Okay. No tam to už je mrtvý, fajn. Tak broku je tady docela dost naštěstí. Jsou tady. Uj. Psáci debilní, ale já mám svý broky, takže je to dobrý. Tak, tady někde je něco.
Ne. No, je pěkný, že to funguje, i když je to převrácený. Nebo spíš, že k tomu nevedou žádné kabely. Je to wireless. Úžasné. Tak to tady slyšíme. Počkej, co jsem to sebral? Devítka? To jsme ještě neměli. O, to vypadá skoro jaká T4, nebo trošku to připomíná. Počkej, já do toho mám jednu střelu. Jo, není to ten nukleární raketomet. To, co střílilo ty malý atomovky. To musíme vyzkoušet brzy. Velmi brzy. Přibíjeme si. Venku slyším hrozné věci. A rozstřílím tě pěkně touhletou zbraní, aby si nepřipadal speciální. Co, ani do tebe nebudu plítvat další střely. Oni střílej takhle po mně, ale trefou ten barák. Juj, tam toho dole je. Jo, a já tam mám jet výtahem. Víš co? Já takový nápad, já na tebe zkusím něco flusnout. Když ti po mně flušeš, tak já si po tobě taky něco flusnu. Jo, tak to je ta nukleární lavice. Jo. A jedinej můj výstřel je v trapu. Tady pořád slyším toho Cliffmite, tyjo. Tak jsem se vyplýtval asi nejdůležitější střelu, kterou jsem tady měl. No to se dá dělat, tak doufejme, že už... A tady je. Že už ji nebudem potřebovat. Online 4. Mí vylíz nahoru. Hop. Tak se. Nezdrhej granáte. Úplně lučil částečně. My jsme zjistili, že ty granáty se chovají spíš jako hopíky, než jako granáty. No, mám těch granátů ještě dost. Hallo, Fiat, 3, 2. Tak opět jsme měli jeden německé výroby. Počkej, to nebouchne, když půjdu pryč, jo. Ale no tak. On se od vás nemá fakt takhle odrážet, sakra. To vůbec není vtipný. Tak. Byl můj poslední granát. Nevadí. Jak už jsem říkal, právě na tom posledním streamu, v minulým jakoby videu, teda pro vás. Granátník země asi nebude. Vzhledem k tomu, jak mi to s těma granátama nejde v téhle hře. Ale, trocha zábavy s tím je aspoň. Tak, tady mají pěkný značky, koukám. Maxamot? Okej. Tak najednou tady takové ticho. Takové nepříjemné ticho. A hele, co tady máme? Přebijeme. A, nové 3 granáty, fajn. Jen tak uvažuju, tohle je asi opravdu moje první a asi i poslední hra, ve které si se mnou povídali moje granáty. No jako přišel odkaď ten hajzl. Byl sám? Načel nebývaj. A, to říkám. Chodí obvykle ve skupinkách. Teď nehraje žádná hudba teďka. Trošku takové děsivé. Oni jsou tady. Takže už jakoby nejsou. Ne, já furt nějaký naslyším. Musí být tady opatrovíš tím pádem. Online 4. Jo. 3. Aby si opět nepřipadal důležitě, tak ho sundáme tímhle. A
Tak. Si možná připadá důležitě. Tady byl účel tady toho zdržování. Aspoň jsme ustřelili většinu nožiček předtím, než umřel. Aspoň doufám, že trpěl. Těžko říct, jak ty brouci cítí bolest. Řekl bych, že ale týpci psyopsu už tahodu na to přišli. No, takže co máme tady? Lékárnu, kterou nepotřebuji, granáty, ty se hodí a nějaký to kulivo. Tak, jdeme dál. Tady byly broky už, mám jsem se tam na chvilku zasek. Ok, ale teď mám jít dál kudy jako, tudy? Prostě za šipkou normálně? Asi jo. Tady brouci. Ne? No. Budeme počítat s tím, že možná s nám něco přihopsal. Nabijeme broxnu a nachystáme. Co pak to tady slyším na druhé straně? Ty jo, mám plnou munici. A, střelivo do broxny. Tak a na druhé straně se schovává. Ok, těch není úplně málo. O, ty sehnul. Brouci mají neuvěřitelnou schopnost se těm raketám vyhýbat, jo. Teď už trošku míň. No, tohle to aspoň zapálilo, když už nic jiného. Tak nešeli by si už uhořet třeba? No, konečně. Další rakety si radši budu chvilku šetřit. Třeba na takovéto cíle zajímavější. Ježišmore, jak ono jak to zahodilo, tak ta druhá raketa ho netrefila kvůli tomu. Co? Přijde někdo? Ne. Tak ne. Ah, socha vojáka. Wow, to měli tady čas stavět sochy, jo? Tu věci, to je furt tady nějakýho slyším, jo, tamhle jsou. Hele, tam máme nějakoho ještě. Jo, co tam dostal. Šikovnej. Jo, na tebe se taky dostane, neboj. Už gebnul. Slyším hlasy. A tu nejsem sám. Já se zase... Jo. Skoro fakticky chvíle mi přijde, jako by se chtěl záměrně vyhnout těm... To ještě žije? Ne, uhořel. Jako by se prostě chvílema skutečně záměrně chtěli vyhnout těm raketám, tak vypadá. To je docela dost, jo. Tady máme. Oj. Se přinesl ten hajzl. Au. Get this area cleared and we have control over the bridge again. Ty on se mi nějak trefuje. Se mi nelíbí. A pojď. Já teď jí uhnu, děkuji pěkně. Šmaria, takhle to nemá fungovat. Ty se tady máš zaseknout o tu stěnu. Tak. Že se zkyslí neotočit, to je na nic, že oni lezou další zase. Už já tamhle jde další tenhle. Oj, au. Tady úplně ideální. A hele, co tady ještě lítá. Wow, tady přestává sranda, dobře. Pochopil jsem. Přestává tu sranda, tak se pojď. A ty ne. Ty se na mě nemáš otočit, prdelí. To ty. Tak. A, žmada, už má toho kamaráda tady. Je úplně značka ideál tohle. Sledová dva teďka. A tak... Ale tak pojďte jako zase na druhou stranu. Vlastně nám celý den, víte? A, teď už to pochopil. A. Tak. Výborně. Great work. You've got a retrieval boat coming your way right now. OK, to je jako slámisa? No, nebylo tak dlouhý. No, jako dlouhý. Relativně. Na poměry dnešních některých her. Vzhledem k tomu, že některé singleplayerové hry mají třeba herní dobu kolem 2-3 hodin, tak tady těchhle těch nějakých 50 minut zase. No, řekněme, že to je dost. Na to, že je to jenom jeden level. Jo, zajímavá socha. Tak jo, takže... 7. úroveň máme úspěšně za sebou. Hi Em, have a nice day at the office. There's a bit of rhino hide on your suit.
Okay. That was a major strategic victory, Marauder. We have the bridges, and the bugs have pulled back. Keep performing like this. I might just nominate you for a Terran medal, unless I find someone more deserving. Ah, se narážka na film? No jo. Dobrý, tak máme hotovo. Oh, dostal jsem ho dost válečník, ať už to znamená cokoliv. Dobrý, takže tohle to máme za sebou, bohužel víc času teďka na nahrávání nemám, takže to tady zabalíme, no a já se na vás budu těšit u další tvorby zde na CGS nebo na našich livestreamech. Všechny důležité odkazy máte pochopitelně v popisku videa. Takže teď se mějte dobře a někdy příště teda zase zdarec.